také máte bolesti v zádech? Jak by se vám líbilo mít na každý sval vašeho těla tým masérek? Zkuste Bodysáž, neuvěřitelnou masážní podložku, která namasíruje unavené svaly v jediném okamžiku. Podívejte, obyčejné masážní stroje se vždy dotýkají pouze jedné části těla, ale Bodysáž má 5 strategicky umístěných motorů, které vysílají pronikavé vlny, které uvolňují každý sval vaší šíje a ramen, kříže a boků, stehen a lítek. Je to, jako byste měli 5 osobních masérek. Jen ohněte kolena a poskytněte unaveným a bolavým chodidlům konejšivou masáž. Úžasný dálkový ovladač umožní zaměřit masáž na vybrané svalstvo s možností volby rychlosti a intenzity. Zvolte si hlubokou masáž pro uvolnění všech svalů vašeho těla. Nebo cyklickou masáž pro pocit jemné relaxace od hlavy až k patě. Terapeutická pěnová podložka vám dá pocit, jako kdybyste se vznášeli v oblacích. Často mě bolí záda od ustavičného zvedání mé malé dcery, ale Bodysáž mi opravdu pomáhá. Díky přenosné úpravě můžete Bodysáž použít kdekoliv a kdykoliv. Změňte vaše obyčejné křeslo, vaši postel nebo podlahu v osobní masážní salon v jediném okamžiku. Návštěvy maséra vás stojí spoustu času i peněz. Ale v této speciální nabídce od TV Shopu můžete získat Bodysáž za jedinečnou cenu. Uvidíte, že si Bodysáž zamilujete. Neváhejte a užijte si božskou masáž každý den. Zavolejte TV Shop hned a objednejte si svůj vlastní Bodysáž. Dopřejte si kompletní masáž. Tu aktuality dne, už jsou skoro víkendové, přeji vám dobrý večer. Česká strana sociálně demokratická údajně získala materiály, které dokazují, že pouze několik hodin před odebráním bankovní licence kreditní bance její největší akcionář Česká pojišťovna z ní na sebe převedla většinu lukrativních úvěrů a vkladů klientů. Ty prý sloužily jako zástava za pohledávky pojišťovny u kreditní banky. Řekl to dnes sociálně demokratický poslanec Michal Kraus. Pokud se prokáže, že toto je skutečně pravda, došlo těsně před krachem kreditní banky vlastně k jednomu z největších vytunelování této banky, a to majoritním akcionářem, v něm zase naopak majoritním akcionářem je český stát. Nechce pořádně prověřit, co došlo, k jakým operacím došlo před krachem kreditní banky. Já jsem v té době byl na dovolené, takže absolutně o tom nemám ani nejmenší tušení. Česká pojišťovna přiznává, že v srpnu vyzvedla zástavu v podobě cenných papírů a pohledávek za více než 2 miliardy korun, které předtím kreditní bance poskytla. Nebylo to na základě informací o tom, že kreditní bance bude odebrána licence, protože inkasování této zástavy nebo realizace této zástavy vůbec nesouvisí s tím, zdali banka má bankovní licenci či nemá. Konkrétní důkazy chtějí sociální demokraté předložit až parlamentní vyšetřovací komisi. Ta má být ustavena na říjnové schůzi poslanecké sněmovny. Zástupci koaličních stran se po dnešní schůzce shodli, že vyšetřovací komisi požádají, aby prověřila, zda na krachu kreditní banky neměl zájem některý politický subjekt a zda Česká národní banka má nezávislé postavení a není politicky ovlivňována. Vysoce postavený pracovník úseku majetkové trestné činnosti v Benešově, který je obviněn ze zneužívání pravomoci veřejného činitele, byl dnes vzat do vazby. Kapitán EK údajně vydíral podnikatele, kterého sám stíhal pro trestný čin. Požadoval od něj více než 1 000 000 korun. Vyšetřovatel do svého středečního zadržení pracoval na jistém velkém případu z oblasti hospodářské trestné činnosti. Podrobnosti o této kauze policie zatím tají. Kapitán EK nebyl dosud od policie propuštěn a stále pobírá 70% z platu. Podle jeho nadřízených bude zbaven funkce až poté, co mu bude prokázána vina. Výjimečné tresty od 19 do 21 let vězení uložil pachatelům tzv. Sečské vraždy Vrchní soud v Praze. 4 muži v prosinci roku 1992 na odlehlém místě nejprve svou oběť podnikatele Pavla Severu zbyli. Potom ho přivázali k traverze a živého ho hodili do sečské přehrady. Soud označil případ za soukromou popravu, při které musela oběť umírat za mučivých útrap. Cena motorové nafty a topných olejů se od 1. září zvýší, a to o 300 korun za tunu. O stejnou částku klesne cena autobenzínů. Oznámila to dnes společnost Česká rafinérská. Představitelé největších firem, které u nás provozují čerpací stanice, dosud rozhodnutí České rafinérské neobdrželi. Zatím proto nemohou říci, jakým způsobem se bude cena benzínu a nafty měnit. Blízkovýchodní mírový proces se otřásá v základech.
I během dneška pokračovaly prudké schrážky mezi Palestinci a izraelskými bezpečnostními silami. Za 3 dny zahynulo už téměř 70 lidí a dalších více než 1000 jich bylo zraněno. Na hranici mezi Egyptem a pásmem Gazy dnes došlo k těžkým bojům mezi egyptskou armádou bojující na straně palestinské policie a izraelskou armádou. Podle palestinských bezpečnostních zdrojů přišli údajně o život jeden egyptský a jeden izraelský důstojník. Po dvoudenní ofenzívě obsadili jednotky fundamentalistického hnutí Taliban afgánské hlavní město Kábul. Vládní vojska a prezident Rabbani ustoupili směrem na sever. Po vstupu do města Taliban zajal a popravil někdejšího afgánského prezidenta Najibulláha. Vůdce povstalců Mullah Muhammad Umar vyhlásil Afghánistán za plně islámský stát a řekl, že bude uplatňován úplný islámský systém. Mezinárodní tribunál pro Rwandu dnes odročil líčení s dalším obviněným z genocidy ve Rwandě Jean-Paulem Ayakeshuem. O odklad požádal jeho obhájce s odůvodněním, že neměl dosud dostatek času připravit obhajobu. Bývalému starostovi Ayakeshuovi obžaloba klade za vinu, že v období od dubna do června roku 1994 vyzýval k masakru nejméně 2000 menšinových Tutsiů. Dobrý večer. V Ženevě se dnes losovaly evropské fotbalové poháry. V poháru vítězů poháru se pražská Sparta utká s italskou Fiorentinou a Slavia se španělskou Valencií. Letenští hrají první zápas na půdě soupeře a sešívaní začínají doma. A co říká po telefonu na los jedna z červenobílých opor? No tak myslím, že jsme spokojení a že jsme dostali kvalitního soupeře a že to je atraktivní jak pro lidi, tak pro nás, že si můžeme takovýhle zápas zahrát s takovýmhle kvalitním soupeřem. Takovýhle zápas to už to je jedno, jestli začínáme nebo končíme doma, protože to bude určitě hodně těžký, je to kvalitní soupeř a když porazil Bayern Mnichov 3-0 doma, takže podle mě asi bude výhoda, že začínáme doma, že si můžeme uhrát podle mě takový lepší výsledek, než kdybychom začínali tam. Čerstvý soupeř letenských Fiorentina hrál v odvetě s rumunským celkem Gloria Bystrica a po remíze 1-1 v Rumunsku vyhráli Italové gólem Massima Orlanda z 23. minuty. V červeném dresu FC Liverpool opět zářil Patrick Berger. V odvetě s finským Ani Lankovsky využil v 18. minutě chybné rozehrávky hostující obrany, nasadil liberovi jesličky a elegantně skóroval. Po změně stran pojistil vedení Liverpoolu přesnou střelou mezi brankářovi nohy Stan Collymore. Finům se o 5 minut později podařilo ke skytalem snížit na 1-2, ale poslední slovo měl po individuální akci Steva McManamana domácí kapitán John Barnes, který uzavřel na 3-1 a Liverpool bez větších problémů postoupil do druhého kola. V úvodu jsme slyšeli názor řízného slavistického obránce Martina Pěničky. Na ostravských Bazalech dnes v podvečer začalo zápasem Baník Ostrava Bobby Brno 7. kolo 1. fotbalové ligy. Na ostravské Bazaly přijel vedoucí celek tabulky Bobby Brno. Baník v bílých dresech začal velkolepě, když už v první minutě se ujal vedení hlavičkou z kalby. Hosté však svým nátlakovým celoplošným fotbalem s okamžitým napadáním protihráčů nejen vyrovnali hru, ale také i stav utkání. O konečném výsledku se mělo rozhodnout ve druhé půli. Přes řadu oboustranných, rychlých, pěkných i střelecky zakončených akcí se skóre už nezměnilo.